Před více než rokem a půl vyšlo fenomenální pokračování střílečky Bioshock, pojmenované jak jinak než Bioshock 2. A jedním z jeho hlavních vylepšení oproti prvnímu dílu byla přítomnost multiplayeru, který se skutečně povedl a o kterém bude i dnešní videorecenze. Multiplayer v Bioshocku 2, a to je třeba říct hned na začátku, funguje na peer-to-peer připojení, nenajdete tady LAN, musíte se připojit na nějaký server od 2K Games, který vám pak dá dohromady protihráče, přičemž vždycky z té hry tak jeden z nich je vlastně ten host, ke kterému se ostatní připojují, takže neexistuje to, že byste si na lokální sítě tuhle hru zahráli. Je potřeba mít Windows Live ID, což je jedno z velkých negativ. A nicméně, přátelé, do hry přidat jdou, ale je to takové komplikované. Nicméně nechme technických detailů. Důležité je, jaká ta hra je a jak se hraje. Musím říct, že ze všech multiplayer stříleček, a to včetně Counter-Strikeu, a tady těch ostatních docela velkých jmen, musím říct, že Bioshock 2 mě chytil asi nejvíc, co se týče toho multiplayerového zážitku. Jde o to, že ta hra je velice, opravdu velice dynamická, nabízí spoustu možností, které v jiných těch hrách nenajdete. Není tady pouze tupé sbírání zbraní a střílení, případně, jak to je třeba v Unreal Tournamentu, nějaká vozidla. Je tady spoustu věcí, můžete například vyfotit si mrtvolu nepřítele a získat nad ním nějakou bonusovou převahu, bonusové zranění do doby, než vás zabije. Je tady hackování bezpečnostních zařízení v těch mapách, je tady sbírání Adamu, což je látka, která vám pak přidává další XP body. Je tady levelování, kterým se vám odemíkají nové zbraně, nové schopnosti, nové vylepšení. Je tady určitý takový menší RPG prvek. V podstatě není tady žádné sbírání zbraní, které se nachází na mapě. Před začátkem každé mise si můžete navolit v podstatě presety, které jsou celkem tři, kde se nacházejí dvě kombinace zbraní, dvě kombinace plazmidů, což jsou genetická vylepšení, což je třeba to obligátní zapálení rukou nebo usmažení bleskem, případně telekineze, a určitý počet tří speciálních slotů, kam si můžete dát vylepšení, to je třeba vyšší skok, vyšší rychlost běhu, odolnost proti bezpečnostním systémům a další věci. Těch možností, jak si upravit to, jak bude ta postava vybavena, je opravdu veliká. Kromě toho jde samozřejmě upravit i její vzhled, na výběr několik těch charakterů, různé takové minoritní úpravy vzhledu, to není až tak důležité. Co je důležité, jsou herní módy, těch je několik. Samozřejmě nejhranější, a to musím říct, v 90% případů, pokud si budete chtít zahrát, tak to bude právě Team Deathmatch, zde nazvaný Civil War. Ostatní módy jsou zajímavé, ale nehrají se prakticky vůbec. Od normálního Deathmatche, všichni proti všem, je tady i variace na Capture the Flag, zde Capture the Sister, zabírání území, případně hraní na těžení toho Adamu, kde v týmech se snažíte toho Adamu nabrat co nejvíc a vlastně vyhrát na množství. Opravdu většinou z těch 90% prostě se hraje ten Civil War, ten Team Deathmatch. Nevím proč, ty ostatní mě přijdou taky velmi zajímavé, ale ten Team Deathmatch prostě nějak takhle vyhrává. Což neznamená, že to není zábava, ten Team Deathmatch je velice propracovaný mod, jako ten systém samozřejmě jednoduchý, hraje se na body, na zabití prostě tým proti týmu. Nicméně tady několik vychytávek, které tu hru dost obzvláštňují. Jednou z nich jsou Big Daddyové, velcí dátové. Sem tam, typicky tak dvakrát za hru, se objeví na mapě brnění Big Daddyho, což je takový velký potápějící skafandr. A ten člověk, který se ho obleče, tak v podstatě má možnost zvrátit celou tu hru. Představte si, jste prohrávající tým, prohráváte o 100 bodů. S Big Daddym není problém dostat se do vedení a nakonec to kolo vyhrát. Teď vidíte na videu jednoho hráče, který je právě v jeho kůži. Skutečně zabít takového Big Daddyho je opravdu obtížné. V čem je hra slabší, je grafika, která, jak vidíte, není úplně ideální. Přes Nvidia ovladače nejde vynutit anti-aliasing, takže se musíte smířit s ostrými hranami. Nicméně Bioshock 2 je nenáročná hra, takže byste měli rozjet i na slabších konfiguracích, což je rozhodně plus.
Nenachází se zde tolik hráčů, jak bych čekal, nebo nejsou dostupní v našem regionu. Stalo se, že jsem i několikrát musel jako na hru čekat docela dlouho. Tam se mi to bůh ti proč jako odpojilo. To jsou takové problémy toho systému. A jako největší překážkou asi, kterou je potřeba překonat, je Windows Live ID. To je fakt zlo, který nechápu, proč někdo vymýšlel. Je to na hlavu padlý. Nedá se tam registrovat z České republiky, pokud vím. V podstatě k tomu, že si tu hru jako musíte zaregistrovat. Ne na Steamu, ne, tady stačí registrace přes tohle, ale stejně je potřeba mít ten účet u Microsoftu. Je s tím fakt problém, no. Takže já jsem teďka registrovaný jako Američan, abych si vůbec mohl zahrát. Což je docela tristý, což je docela problém. Co se týče lagů, není problém, ping se drží na slušných hodnotách, problém s hraním se síťovým není. Ještě něco málo k příběhu. Ten Bioshock 2 začíná v podstatě tam, na začátku jedničky. Ta multiplayerová část. Jde o to, že v podvodním městě Rapture vypukla občanská válka, dvě znepřátelné strany. Začínáte právě v noc vypuknutí té občanské války. Je to v podstatě Andrew Ryan proti Fontainovi, vždycky si přidáte na jednu stranu a takhle hrajete. Co se týče zbraní, tak tam máme klasický kulomet, pistoli, brokovnici, pak je tam lovecká puška na slony, moje oblíbená, a moje nejoblíbenější kuše. Kuše mám opravdu nejradši. Dále je tam třeba granátomet, hřebíkomet, a to já snad myslím všechno. Je tam samozřejmě nablízko hasák, případně kuchyňský váleček. A ke všem zbraním jdou přidat upgradey. Postupným získáváním levelu, myslím, že maximální level je 50, já mám teďka aktuálně, jak vidíte, na 31. Tak ke zbraním jdou přidávat upgradey, to znamená, že ty zbraně, třeba zvýšíte si obsah zásobníku, rychlost přebíjení. Někde máte na výběr z více těch upgradeů, takže je docela taková volba, co si vybrat, dilema. Jinak ty zbraně, v použití těch genetických vylepšení proti zbraním je to tak 50 na 50. Jako, někdy zabijete jen tím, někdy tím. Jde hrát i takový stealth přístup, jako zabíjení čistě na blízko. To se mi líbilo, to jsem dlouho takhle hrál, teď už hraju spíš tím konečnějším způsobem. V Bioshocku 2 se objevují jako ve spoustě moderních her, ve většině z nich, achievementy, které sám zapisují do toho vašeho Live Windows, Microsoft, Games for Windows Live účtu. Tak jsou klasický, prostě hackni 100 věží, zabij 100 nepřátel, prostě 4x zabij Big Daddyho, vypal 500 kolíků a tak dále, takže je to poměrně rozumný. Já si myslím, že Bioshock 2 rozhodně v dnešní době má smysl hrát. Je to povedená hra a ta multiplayerový zážitek je opravdu skvělý. Demo bohužel není multiplayerový, takže musíte dát jen na moje dobré slovo a na slovo ostatních recenzentů. Ale rozhodně si myslím, že za zlevněnou cenu, protože ta hra rok a půl po vydání bude přece jen stát, myslím, že si polovinu, tak to rozhodně má smysl.